Takže zdare, tady Rombec a já v dnešním videu dnes se spolu podíváme na finálního bose kampaňové mise a Dark Tower, jeho sídlo. No to je tady ta. Tohle je boss, prosím. Pěkný, že? Máš 1000 damage. Pěkné. Tak, Maklu. Tebe pošleme sem a sem. No. To bude zajímavé ještě. Já jenom zkontroluji, jestli se... Jo, všechno v pohodě. Musel jsem si pozměnit upgrade, jo? Za ty hvězdičky. Narval jsem to, abych měl upgrade i bombardéry, no. A tyhle dvě jsem nechal na max, no. Letci. Tady tyhle lučišníky musím dát tak, aby sejmuli tady tu, jak to nazvat, Ježíšmarja, hřbitov, jasně. Nepojdou se je posílat už teď. Ten se tady nebude tolik levlit, král. Odkud mu budou střelit odsaď jenom ne, ale... Typuju, protože tady je les a nedávalo by to trošičku smysl. Ale nechme se překvapit. No, bombardéry budu upgradeovat. Hej, si Aro. Bude nám ještě znepříjemňovat život. To se nebojte. Ano, jsem si jistý. Tady, aha, já už vím, v čem je to divný.
fakt střílí odsaďte, ale to je jedno. Ty je to... Je to rozdílný. Je to rozdílný oproti oproti mobilní verzi už jenom v tom, že tady vypouští odsaď a nezablokovává mě budovy. Na mobilu jo. Něco jak byl ten Yeti, zamrazil budovy, tak on tam dal jakoby lasery a vy jste to museli uklikat, aby se vám otevřeli zas. A pokud se to nesíli do určitého času všechny, tak se vám na určitou dobu zavřeli. Tady je to jinak, no. Problém. Hlásím problém. Dobré, pohoda. Tak, pusťte další. Tak tahle věvka nebyla jako velká. Tak pojďte. Prostřílí na sebe ten vůl. Tak je, zapte už. A už. Jsem to málem zakřil, že to vůbec tady nebude. A znepříjemňovat život budeš šít, jo? Tak to si strč někam. Je to prostě boss fight a celý to, on vám bude kazit život. Musíte si dávat pozor, tady to klikání je docela důležitý, potom vám může víc projít, že jo. Tak poté, už to bude u konce. Jdeme na 10. z 15. Tady popravdě používám jenom ty fialové mágy. A tady používám rychlýho. Tady taky toho rychlýho, tady toho pomalýho. A tady používám
ten silnější, taky silnější a tady elektrický. Aha. Je. To řídě. No. A je, tady je důkaz, že je to víc v prdeli. Rychlý ho. Rychlý ho. To, teď se mě nemůžou oživit, teď tam budou ležet, dokud se tohle... Ne toto. Neobnoví, no. A vidíte, už vyběhli hned. Pohoda zatím. To víš, jo. Zmetek jeden. To už jsem nestih. Nemůžu tam na něj poslat jednotku rychlého nasazení. Už jsem měl úplně všechny. No. Přemýšlím, co držíš, jo. To všechny neodkliká, to musíte jako trošku přemýšlet. Který z nich? Nemůžete ani upgradeovat. Stavku ještě. Ajajaj, hele na ty svině. Musíme upgradenout tady tyhle. Tak, puste další vejvku. Kurňa. Teď budeme raketku, která může po celý mapu. To tam ještě vypípaj. Tak. Ježiš, to zamykání, to je hrozný. To bylo jak když mluvíš do rádiu a pípá to tam. A boss bude, ne? Až po těch bude boss. Tak.
vylepšíme si jejich damage, tak trošku. Je. Yeah. Pana boha. Ale zvládá si to v pohodě. Tak to vůbec, já už to přestávám stíhat vůbec víc jak tři. Ne, já chci tohohle zrovna upgradeovat. Za jednou golema je stovka. A tak to by ještě šlo. Půjde boss. Změnila se hudba, teď hezky odejde dozadu. A já hezky odešel. To je to pěkný udělán. Už má půlku apek. A pádá kedávra. Hraju si na Riovatra. Jo, omlouvám se, že se asi dostřelil nějaký video. A teď druhá část toho bose. Paráda. Great Defender achievement, paráda. Děkuji všem tvůrcům za skvělou hru. A to je na mě na dvojku. Máme ještě Iron verzi. Jak dlouho nám trvala vůbec jiná? To je 20 minut skoro, no tak to si rychle udělá. Oh. Mě vlastně úplně nedocvaklo, že už máme i na tohle toho hrdinu. Jasně, už 216, no. Ne.
To je lepší kasárny spíš než teď mágy. Teď bych možná dal mágy. Půjdeme postupně z vrchu vždycky. Tak pojďte. Na další, prosím. Jo, pokud jste si nevšimli na prodej, protože majitel zemřel, tak je to na prodej, jo? Počkej. Tohle vypadá jak fialový mák. Tohle jako tihle, a to už nevím. To kolik je těch lítacích sviní? To co je? Zdechněte v peklech. V plamenech pekelných. Tohle tři, čtyři, ještě jeden, to je do pětice. Tak jeden z nich je mrtvej už. Tak, pojďte, pojďte vy, svině. No, vydechnete. A já můžu upgradeovat díky vám. Děkuji. Tak tady bychom mohli dát nějaký žlutý. Tady dáme tři žlutý a tři fialový, to zní fér. A má a lučišníky jako v kempingové misi. Nelíbí se mi tady moc ty průchody. A ještě když tady mám slabší vojáky. Co to je? Paráda. To musíte rád, kuci. No tak. Uf.
Vypadá to, že už to zase dáváme pod svou vládu. Tobě to švihneme na pomoc sem, tobě sem a vám sem. Až budu kupovat. Hello. Mal bych ho jako prvního dát. 10 mi chybí, jako vážně. Vypadá to, že konec. Tak ne, ti furt chodí, jo, tak ne, no. To vypadá, jako kdyby šli z poslední. Proč nejdou vojáci? Paráda. Ne? Komplete Al Hyrule. No. U kempingu, jo. Celá naše štreka. Takže jo, já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Budu rád za každý like, odběr či sdílení. A v příštím videjku se podíváme tady na tohle. Ruins of Akaroth. Tady pokud se to trošku rozvětví, tak samozřejmě doděláme nejdřív tady tu část. Pak půjdeme do Hushwoodu. Hushwoodu. Pak půjdeme tady na krále pavouku. Pak sem a postupně jakoby do toho temného zase od lesa přes mráz a tak. Počkej, tady ještě no, tady po těžkoště. Tak jo, u dalšího videjka, čau.